Zdeněk Škromák v seznamu vidí několik kontroverzních jmen. Nahlas ale jmenoval jen Vladimíra Špidlu, který se bude nově věnovat životnímu prostředí. Tahle pozice jednak je mu nedůstojná a myslím si, že není ani vhodná. I přes ostrou kritiku za výrok o živnostnících a parazitech naopak svou pozici obhájil Jan Mládek, zůstává na financích. Udělal vážnou komunikační chybu a věřím, že podobnou komunikační chybu už v příštích měsících neudělá.